Ahoj lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního videa. O placatce od firmy Stanley už jsem točil minule, ale dnes se podíváme na termosku neboli jídlonosič od firmy Stanley. Ta termoska je bytelná, má široký hrdlo, je vyrobená z nerezy v kombinaci s takovým smaltovaným povrchem. Dá se do ní nacpat jídlo a je i rozměrově ideální, že to můžete dát třeba do malé sumky. Má ještě několik dalších výhod, který řeknu až za chviličku. Tohle si nevšímejte, to je takový voskovaný ubrousek, který teď testuju. Tady mám hořčici a v té termosce mám jídlo. Tak pojďte, jdeme na to. Firma Stanley byla založena roku 1913 v Americe a má širokou škálu produktů, včetně různých termosek, butylek a třeba jídlonosičů. Dnes se budeme bavit o téhleté termosce, která má objem 400 ml. Má tady v sobě lžíco vidličku, má široký hrdlo, vyrobená z potravinářské nerezy, samozřejmě komplet je to vyroben z potravinářské nerezy, jenom tady je takový smaltovaný povrch. Uvnitř toho víčka je plastový díl se závitem a se silikonovým těsněním. Já to ještě povolovat nebudu, přehodím si kameru, abyste dobře viděli na to, co dělám, jak dělám. Díky širokému hrdlu můžete v termosce přenášet různé guláše, polévky, omáčky a tak dále. A ta lžička s vidličkou jsou akorát dlouhý, abyste to všechno mohli vydlabat. Já tu dneska nemám žádnou omáčku, mám tady takovou rychlou svačinu. Jsem venku asi 4 hodiny, tak by se něco teplýho hodilo. Tady v tomhletom organizéru od Light My Fire mám hořtici, takže je vám asi jasný, co bude uvnitř. I po 4 hodinách jsou tady teplý párky. Vešly se mi sem 3 nožičky vídeňských párků s tím, že jsem to nakrájel na půlku, takže tady mám hodně párečků, pojď ven. A ještě jsou teplý. Studen nebo teplý v této termosce udrží 7 hodin a říkám po těch 4, možná 4,5 hodinách je to teplý, není to prostě nic studenho a to jídlo i teplý bez nějaký složitý přípravy je fajn. Občas si do toho vemu polívku, občas si do toho vemu omáčku, anebo takhle ty párky, protože to je ideální. Doma je ohřejete, naházíte do termosky, no a po x hodinách, zvlášť v tomhletom počasí, bodnou. Takže to je termoska se širokým hrdlem, jídlonosič od firmy Stanley. To je vše, šikovná termoska se vždycky hodí, tohle to je spíš jako jídlonosič, ale dělají se i klasické termosky. Firma Stanley dělá několik produktů, takže doporučuji se podívat. Většina těch produktů je určená i do myčky, takže se nemusíte bát potom to nějak složitě čistit. Otevřete, rozložíte, dáte do myčky a máte hotovo. To je vše. Parametry, cenu a tak dále se můžete podívat dole v popisu videa. No a já si jdu dát teplý párek, protože mám hlad a my se uvidíme u příštího videa. Ahoj.